Dánsko začátkem ledna podpořilo vybudování 9 umělých ostrovů. Jejich cílem je rozšíření průmyslové čtvrti v Kodani a přilákání nových investic. Ostrovy se budou rozkládat na ploše o velikosti 420 fotbalových hřišť. Zahájení stavby se plánuje v roce 2022. Projekt má být přitom dokončen do roku 2040. Vláda od projektu očekává přilákání až 380 nových společností. K tomu bude vytvořeno až 22 000 nových pracovních míst. Dánsko očekává, že jeho ekonomika díky projektům získá přes 8 miliard dolarů. To přitom odpovídá 2,5% hrubého domácího produktu této skandinávské země. Návrh musí ještě projít parlamentem. Ministr obchodu Rasmus Jarlov uvedl, že financování projektu bude částečně závislé na prodeji pozemků na nově vybudovaných ostrovech. Jeden z 9 ostrovů bude mít k dispozici fabriku na vytvoření zelené energie. Konkrétně bude z odpadu vytvářet bioplyn a vyrábět elektřinu pomocí větrných elektráren. Ostatní plocha bude určená průmyslovým společnostem. Nabízí se důležitá otázka. Jaký dopad bude mít budování nových ostrovů na stoupání mořské hladiny? Co myslíte? Michal Kvapil, Tývka.cz.